Takže čau lidi, zdraví vás Váca u dalšího našeho let's play tady ze hry Minecraft. Vítám vás u druhého dílu, minule jsme měli jenom takový začátečnický díl, takový prostě úvodní, že jsme si jenom začali, řekl jsem vám pár informací, že vám teda řeknu nějaký ten multiplayer. Budu hrát teda jenom ten Minecraft a multiplayer budu hrát asi i z Orim 21 LP a s Tomandlem 2013 a asi možná nějaký samotný jenom s komiksátorem, no ale to se pak ještě dozvíte. Takže já bych řekl, že bychom mohli zase nějak jako začít, tak asi půjdeme někam jinam prozkoumávat, protože tady asi nic moc neuděláme, tak. No, tak co bych říkal, teď jsem nenatáčel, protože jsem měl nějaký problémy s tím frapsem, nějak mi to nešlo mi nahrávat, takže teď asi týden teď jsem to teda na poslední chvíli vyřešil, takže hned jsem k tomu set a hned jdu natočit Minecraft. Tak, tady si seberu houby nějaký, ať máme pak někdy houby, když bychom potřebovali. Hele, ovečky, výborně, takže ty si určitě hned zabiju, tak to mi asi stačí. Tak, ty určitě zabiju takhle sekerou, aby to bylo rychlejší, máme ještě kamenou, takže je to jedno. Tak, no teď bychom se asi mohli jít pomalu někam za bydle, někam líp. Nemáme moc jídla, hrajeme na easy, jak už jsem říkal. Jo, konečně prasata, takže výborně. Takže první zdroj jídla aspoň nějaký na začátek nějaký jídlo, aby jsme měli. Tak já to jenom takhle zabiju tou sekirou, no, to je jedno, pak to když tak, pak si vyrobím meč, tu sekiru zničím na to, no, tak. Tak dáme si krafťák, tak z toho opečeme. Tak, vyrobíme si meč, tak. Opečeme si to, no, půjdeme zabít ty ostatní prasata. No, a jak jsem říkal, teda budu teda natáčet asi jednou, maximálně dvakrát týdně. Určitě mi napište, jestli mám natáčet nějakou seed mapu, nebo tak nějak, prostě jako, jestli mám hrát nějakou parkour, nebo to asi spíš ne, nebo nějakou třeba Final Fantasy, nebo prostě něco takového. Když tak mi napište, já se asi rozhodnu. Nevím, teď ze začátku, podle toho, jestli budu mít jako třeba, jaký na to bude mít odhlas, jestli prostě víc lidí se mu to bude líbit, tak jsem ochotný udělat prostě víc toho pro vás, abyste toho měli co nejvíc budete chtít, no a pak, když jako se to moc nebude zamlouvat, tak to nebudu dělat asi tak často, nebo jako, takže je to jako pro nás, i pro mě, i pro vás, abyste se na to koukali, abyste aspoň měli nějakou jako zábavu, nebo jak to říct, jako jo. Je to i pro mě tak, abych prostě si zahrál, abych třeba viděl, že se to někomu líbí, že mi třeba někdo řekl, že to je dobrý, že se mi to třeba neseká, že mi to prostě funguje a to už začíná noc, takže já bych si asi vyrobím postel a hned se vyspím, abych pak, když bych náhodou umřel, tak abych si tady, no já si vlastně stejně nezničím. Ale ještě teď ze začátku s těma monstrama fakt bojovat nechci. Tak, takže takhle. Tak, rychle postel, rychle, než tady na mě něco zaútočí. Tak, teď se vyspíme. No a co bych vám ještě řekl? Už jsme nějak tak natáčeli ten multiplayer, jenom s Tomandlem, Mori zrovna nebyl k zastižení, ale pak jsme vám to tam nedali, protože jsme si řekli, že máme to tam trošku rozehraný, jenom našli jsme doly, prostě hned vedle spawnu jsme skoro měli doly, jenom jsme tam našli nějaký iron a to je všechno, jako abyste si nemysleli, že jsme tam něco čítli, nebo že jsme tam hrajeme už hodně dlouho. Máme tam fakt jenom pár věcí a chceme počkat jenom na Oriho a tak. Takže já nevím, kdy, možná teď natáčím to takhle teda ve středu, takže tak nějak možná v pátek o víkendu mi mohl být nějaký mulťák, když budou mít oba dva čas, jak Ori, tak Tomandl. A jestli ne, tak buď bychom to udělali bez jednoho, nebo bychom to udělali spolu. No, tak tady si vezmeme to maso. To asi zatím stačí, takže tu pec přerušíme. Ještě si počkáme na to jedno masíko. A hned budeme hrát. Takže, nevím, nic jste nenapsali moc, nic, takže jako na to bydlení, kde bych měl bydlet, takže ještě vám nechám, tak jako, ještě mě asi spousta lidí nezná, začal jsem točit nedávno, takže jako,
takže moc lidí jako o mě neví, moc lidí o mě neví a ježíš, kolikrát jsem to řekl. No a co jsem to chtěl říct, já jsem to měl na jazyku. Tak kolik asi tak natáčíme? Kolik, já nevím. Počkejte, já se tady podívám na stopky. Já je tady mám někde zašantročený. Takže máme 4 minuty nahraný, takže to je dobrý. No, nebo tak nějak prostě, takže já vám pak řeknu. Nebudu vám říkat průběžný čas, ale prostě pak vám řeknu. Tyjo, takže tady je jako docela dost prasa, to určitě využiju, abych měl pořádně jídla. A asi docela bych ocenil tu vesnici, hele, výborně. Takže tamhle máme poušť, takže tam se hned jasně vydáme. Tyhle prasata tamhle na ty ostrovy, to už, že to zase není tak záživný, abych tady zabil na kameře prasata, jo. Ale to jídlo fakt potřebuji, takže čekejte, že tyhle první díly jako budou takový asi, nevím jako jak to bude, třeba nějaký projekty určitě jaký asi budou, ale nevím jako moc mi ty projekty nejdou, spíš mě jaký moc nebaví, ale jako to bych udělal, jo, ale nevím fakt jako jak prostě budu mít čas a jak mi půjdou, jo, když mi jako nějak extra nepůjdou, tak bude to určitě zábava, teda když mi nepůjdou, zase to bude pár failů, zase hezky posmějete. Tak, tady ty krakatice ty ještě necháme. Ježíš, to jsem to chtěl vzít do inventáře, no už nevím. Jo, jídlo. Tady, ježíš, já už jsem se lekl, kam mi zmizelo všechno jídlo. Tak. Ještě jsem si teda nedal na YouTube, abych mohl natáčet hodně minut, takže teď po tomhle díle tak to hned dám, abych mohl natáčet víc. Tak a doufejme, modlete se, aby jsme tady našli vesnici. Bylo by to skvělý, aby jsme tady našli vesnici. O, láva. Tak. Takže no, co bych ještě řekl. Půjdeme teda na tu vesnici najít, no, to je se všechno. Hele, kravičky. Já si vyrobím crafting table. Tak, udělám si meč. Tak, půjdeme zabít ty krávy. Dřevo, to ještě zatím jako moc těžit nebudu. Ježiš, mi se to nějak laguje. Tak, no a teď si tady natížíme. Tak, a teď prosím, ať najdeme tu vesnici. Docela bych tady bydlel, tady to není špatný. Máme tady sněžný biom, bažiny, poušť, normální lesy, no, ještě nějak tady, kdyby teď třeba tady za tu džunglí, tou pouští byla džungle, tak by to taky nebylo špatný. No, tady zase sněžný biom, tak se obávám, že tady asi vesnice nebude. Takže nevím, ale asi půjdu spíš hledat dál na další vesnici, protože fakt bych ji chtěl. Vím, že by se dala najít, ta vesnice, jakože bych tady mohl někam zabloudit, aby to, ale asi půjdu dál, půjdu takhle přes ten sněžný biom. A tak, tady další prasata, no, takže to hned to. Takže jak se vám, hrozně se vám chci omluvit za ten první díl, měl jsem strašně nahlas zvuky. Vůbec jsem si prostě to nezaregistroval, nebo omlouvám se vám, fakt tam nejsem skoro slyšet, takže to mi promiňte, schválně jsem si je stišil hned a moc to teď jsem, takže teď, jestli vám to bude vyhovovat, nebo to chcete víc, ale já si myslím, že takhle by to nechalo, jako takhle, abyste zase pak slyšeli mě, jo, prostě pak uslyšíte zvuky, ale většina lidí třeba se to nelíbí, že neslyší zvuky, ale prostě někomu třeba to jako zas tak nevadí, jako mě by to taky docela vadilo, když by nějaký let's player natáčel a neměl by tam zvuky a nic by tam nebylo slyšet. Ale já si myslím, že teď v celku vždycky, když vidíte ty prasata, když zabiju, tak kvíknou, tak prostě zabiju, tak je to docela slyšet, jo. Takže tady je výborně, úplně luxusně prasat.
Já přemýšlím, jestli bych nebydlel ve sněžním biomu, se mi bydlet nechce. Tyjo, tak tamhle to je teda jako pěkný. No, tak to je epický teda. Tak to jsem ještě neviděl. Tyjo. To jsem ještě teda neviděl. Takovouhle horu, no bože. Tyjo, no. Uhlí je tam. Ale asi tam pro to uhlí zatím nepůjdu. Vybodnu se na to zatím. Takže jak víte od nové verze, tady jde těžit silktačem led, takže až budu mít někdy silktač a budu mít led, tak abyste se nedivili, že jsem si ho jako givnul nebo tak něco. Takže no, pro nějaký lidi, co neví, co to je GIF, tak je to, že si něco vezmete z kreativu, to asi každý ví. No, pokud to někdo neví, tak jsem to teď právě řekl, takže doufám, že mi nebudete jako, že někdo neví, co to je GIF a tak dále. Tak. Jak jsem říkal k těm projektům, nevím, jako třeba jak někdo má mob trapky a tak na to si asi netroufám, to nevím, na to si netroufám, takže takovýhle velký asi to zase nebudou, jo. Jestli znáte Oreo, tak něco takového. Hele, pumpkiny. Jestli se koukáte někdo na Oriho, tak je to můj dobrý kámoš a ten nevím, jestli já se na něj taky docela koukám jako a nevím, jestli už si teď zrovna nespomínám, jestli tam má nějaký větší projekty nebo jako, myslím si, že nic velkého tam moc nemá, jo, takže jako. No hele, jungle, výborně, tady já furt přemýšlím, jestli bych tady nebydlo. Tak já to asi tady ukončím. Já se podívám, kolik máme nahráno. A tady to ukončím prostě. Tak, no, takže já bych to tady ukončil. Takže, čau. Zase u dalšího dílu se uvidíme, čau.